Velehradské Vincentinum je nedílnou součástí areálu zdejší baziliky a bývalého cisterciáckého kláštera, kdy si na počátku 50. let tehdejší moci páni rozhodli o přesunu handicapovaných z pražského Břevnova právě sem, do péče řádových sester. Z Prahy si svěřenci přinesli i svůj původní název Vincentinum. Ústav pro mentálně postižené ale na Velehradě fungoval už v roce 1927. Bohatou historii zdejšího zařízení si mohli všichni zájemci prohlédnout na unikátní výstavě přímo v chodbách tehdejšího kláštera, a to v rámci dne otevřených dveří, kterým se Vincentinum připojilo k týdnu sociálních služeb. Zároveň jsme ještě chtěli nějakým způsobem uzavřít ten jubilejní rok, ke kterému jsme se připojili výstavou nebo expozicí historie sociální péče na Velehradě, která u nás probíhá už od července, bude probíhat až do konce měsíce října. Tato výstava vlastně měla nějakým způsobem přiblížit, jak probíhala péče o postižené lidi v minulém století a k jakým změnám dochází dnes, včetně transformace, o které, jak víme, se hodně mluví. Během dne otevřených dveří si mohli všichni zájemci prohlédnout, jak vypadají a fungují prostory tehdejšího kláštera i zrekonstruované části domova. Raritkou pak byl vybavený pokoj z počátku minulého století. Součástí dnešního dne je i prohlídka prostor pracovní terapie, kde si můžou zájemci zakoupit něco sdílen našich uživatelů, a takovým nějakým vyvrcholením bývá vždycky kulturní program, do kterého jsme letos zapojili umělce z místních zdrojů. Mezi četnými hosty nechyběli samozřejmě ani uživatelé podobných sociálních zařízení z okolí. Většina z nich totiž Vincentinem prošla. Já mám tady tato společná setkání velice ráda, protože vlastně ti obyvatelé, kteří dřív tvořili součást toho prvotního Vincentina, někdy ještě v roce 2000, kdy v počtu 320 jsme sdíleli tady ty společné prostory, posléze se rozstěhovali na několik míst do starého města, do Kunovic a tady na Buchlovskou, na Kopretinu, tak při takovýchto příležitostech se vlastně ti lidé znovu potkávají a opravdu je úžasné vidět ta jejich srdečná shledání, obětí, setkání, kdy se poznávají staří kamarádi, a je to moc pěkné. V současné době se pracovníci Vincentina starají o 50 klientů s mentálním nebo kombinovaným postižením.